Čau, já jsem Fimi a tohle video bude o komiksu, po kterým tady volají všichni fanoušci Jasona Aarona, kteří by rádi, aby tady u nás vyšli Southern Bastards, což je takový další tvůrčí komiks, není to žádná pláštěnka od Jasona Aarona, jak říkám, který vydalo nakladatelství Image, jo, takže není to DCčko, ani Vertigo, ani Marvel, je to Image, nakreslil to Jason Latour a pojďme si říct, o čem to je. Tak, nejdřív teda Jason Aaron, určitě ho znáte, jak říkám, vyšli u nás Skalpy, vychází tady Doktor Strange, vyšel tady Muži hněvu a vyšly tady ještě nějaké věci z UKKčka, myslím, že je zrovna Black Panther, mám takový pocit, jedna ta knížka a příští rok tady vyjdou Avengers. Tak, o čem to je? Tady ta kniha vlastně vypráví o takovém kraji někde na jihu Ameriky a protože to je jih Ameriky, tak to tak taky vypadá. Co se týče hlavně té mluvy, hlavně té syrovosti, je to takový hodně naturalistický, je to docela hodně drsný, hodně se tam mluví sprostě a řeší se tam takový ty klasické věci, jako třeba rasismus a takový ty, co vlastně vidíte běžně v takových těch jižanských amerických státech z takových těch starších filmů, jo, co můžete vlastně vidět někde v televizi a tak dále, to i v různých takových těch komiksech. Rozhodně nečekejte, že to je něco jako Skalpy, to ne, tohle je horší, ale není to úplná sračka, je to hodně dobrý, je to povedený, jo, ale není to prostě taková pecka jako Skalpy. Tak, příběh vypadá, ještě teda bych chtěl říct, že vyšly 4 volumka, tohle je deluxka, která obsahuje první dvě. První kniha se jmenuje Here Was a Man a druhá se jmenuje Gridior. Tak, ta první kniha vypráví o takovým postarším pánovi, který se vrací právě tady do toho kraje od někud, myslím, že z Birminghamu. Jo, ten pán vypadá takhle, tohle je ten pán. A zjišťuje, že tady celý ten kraj je prolezlej takovou špínou, že tady tomu šéfuje takzvaný coach boss, který je zároveň i trenér fotbalového týmu, který tady v tom hraje hodně velkou roli. To vlastně, ten fotbalový tým je vlastně to jediný, co to městečko tam vlastně živí. A ten šéf toho týmu je takovej místní mafián, který má všechny pod palcem, včetně policie, včetně různých úředničků, má svoje gorily, který za něj vlastně řeší špinavou práci. Tak a mezi tady ty gorily a tady toho bosse se právě připlete tady hlavní hrdina tohletoho příběhu, nebo respektive té první knihy. On se vlastně vrací vyzvednout si věci po svým mrtvým otci, tady vidíme ten hrob, tak respektive taková hodně, dá se říct, ostrá až hnusná, přesně vlastně vypovídající o té jižanské tématice, je to celý takový hodně ponurý, takový dekadentní, všichni mají takovou špatnou náladu, prostě jak to známe z těch skalpů. Tak, on se vrací, teď se mezi ně připlete, no a klasika, prostě oni se mu snaží dělat různě na schvály, jo, snaží se ho nějakým způsobem usměrnit, jenomže on je samozřejmě tvrdá natura, no a ze všema se rve, až to vlastně vyvrcholí takovým tím fightem, jo. Je to prostě taková ta zápletka, kterou známe z tisíce jiných filmů, komiksů, knížek, já nevím čeho všeho. Jo, ale je to prostě psaný tak jako hrozně pěkně, hrozně povedeně, se dá říct. Jo, jak říkám, velkou roli tady hraje ten americký fotbal. Jo, je tady hodně panelů, který se vlastně věnují tomu fotbalu, takže je tam podle toho i hodně těch slov, taková ta tematika v angličtině, jo, třeba, která mě osobně nic v angličtině jako neříká, jo, takže pokud vyloženě nejste fanoušci té hry, tak některým těm slovíčkům asi ani nebudete rozumět. Tak a tady to je právě ten boss, který šéfuje tomu týmu a jediný, na čemu záleží, je prostě jakoby vyhrávat a tak dále a tak dále. Jo, a samozřejmě musí fungovat ten jeho biznis v té armádě. Tady on zjišťuje, že ani policajti vlastně s ním nic neudělají, jelikož tady ta partička těch goril ublíží jednomu takovému klučíkovi, který se skamarádil s tím pánem a tím pádem on se vydává na takovou cestu pomsty, kterou známe už z tisíce jiných věcí. Tak, pak no a vlastně to vyvrcholí takovou tou bitkou, a která vám neřeknu, jak skončí.
Tak, jo, tady ještě vidíme, je to hodně, hodně se tam furt někdo s někým mlátí, tady to vidíte. Jo, co se týče toho násilí, tak prostě je to klasický Jason Aaron. Tak. Druhá kniha vypráví příběh toho kouče, který se chtěl od malička stát fotbalistou a trenérem. Tak a my sledujeme vlastně, co ho k tomu vedlo od malička, jak se vlastně prodíral tím týmem, nikdo ho nechtěl jakoby do toho týmu, teď on jak tvrdě dře a všichni ho šikanovali a teď on si celou tu cestu probojoval, se dá říct, až se dostal vlastně do čela toho týmu. Jo, je to takový, zase ta cesta zase nebyla úplně jednoduchá, takže tam bylo nějaký násilí, nějaká šikana, nějaká ta brutalitka. Tak. A vlastně končí to tím, že se z něj stal vlastně ten tady to vidíte, jak se perou, že se z něj stal ten trenér. Jo, takže se spíš ta knížka věnuje vyloženě tomu trenérovi, se dá říct. Jo, tady vidíme, já nevím, jo, to je on, to je ten trenér, vypadá sice je tlustý, jako tlustý prase, ale je docela drsný. Jo, tady vidíme vlastně, jak si počínal od malička, jak si musel procházet tou šikanou těch ostatních spoluhráčů, kteří ho nebrali. Jo, prostě to zase, teď vidíme tady nějakou jeho otce, který nebyl zrovna dvakrát slušnej, jo, a byl šikanovaný i táto, no prostě takovou tu klasickou špínu, kterou známe třeba z těch skalpů. No a to je všechno, stál se z něj trenér a to je všechno. Jo, druhý knížce je hodně toho amerického fotbalu, tam se hodně hraje, takže kdo nemá rád americký fotbal, tak si to asi nejspíš neužije. Můj názor je takovej, že to je sice dobrý, že to je sice jako fajn, ale asi to není dobrý materiál k tomu, aby to u nás vyšlo. A nedej bože, aby to u nás měl úspěch. Je to hodně jiný. Je to rozhodně zajímavě kreslený. Ale nemyslím si, že by to u nás mělo prostě prodejnost takovou, aby se dalo mluvit o nějakém úspěchu. Nebo o trefě do černého. V tomhle případě do červeného. Je to opravdu hodně takový jiný, hodně jižanský. Každý tomu nemusí rozumět, každý to nemusí přijmout. Každopádně za mě dobrý, já bych tomu dal takových 7 z 10. Proč ne, mně se to líbilo. Nečetl jsem ty další dvě knížky, jak říkám, zatím jsou 4. Takže kdo ví, kam se to posune, tady se každá ta kniha očividně bude věnovat někomu jinému, nějaký jiný postavě. Takže běžte do toho, jestli umíte dobře anglicky, česky, ne anglicky. A tak mi dejte vědět, jak se to líbilo vám. Tak, děkuju, mějte se pěkně, čau.